Byl to velký zážitek, velký úkol, krásný úkol. A zvláštně, že až vždycky zpětně, až když pak dojde tady na tyhle ty rozhovory a na nějaký konfrontace s tím, mě třeba nedochází samozřejmě, když to tvoříme, že se na to budou dívat lidi. Já to beru jako, že to je ten můj úkol, to zahrát, stvárnit a prožít. Se omlouvám, po těch letech už byste si na to mohla zvyknout, že se občas na to lidi dívají. Já vím, ale když to děláte přímo, když tvoříte, tak na to nemyslíte, nebo já ne. Tak teprve teď mi vlastně dochází, že to byl zodpovědný úkol velký, nebo že možná, ale zase kdo se bojí, nesmí do lesa. No jasně, ale možná to opravdu byl zodpovědný úkol, protože když si vezmu, že nějaká, jako dejme tomu naše generace, plus možná ještě nějaká přední vnímá jako Boženu Němcovou, dejme tomu Libuši Šafránkovou, jako tu malou prostě holčičku a tak dále, tak možná vás bude další dvě generace vnímat jako Boženu Němcovou, takže vy jste prostě... Tak bude nás mít dvě na to jsme, s Aničkou ano. Kameníkovou. Dlužno podotknout, že první dva díly té minisérie právě hraje ona, tu mladou Boženu Němcovou a něco starší. No, jako já jsem sama taky patřím k té generaci, která, a myslím si, že to je problém, nebo ne problém, že to je prostě fakt, že hodně lidí o ní vlastně nic moc, než to, co jste vy řekl, neví. Že prostě jí máme zafixovanou jako tu Libušku a pak tu babičku si pamatujeme a tím to končí. Pětistovku, že jo, tu si taky pamatujeme, že tam máme Boženku. Já jsem se pro jistotu díval na tu bankovku, jako jsem si ji našel, jestli tam opravdu... Jo, já teď navrhuji lidem, že jim to budu podepisovat a píšu, ať mi to posílají. Že jim to pak vrátím. Tohle je citace z dopisů Boženy Němcové. Kdybych měla volit, tedy bych si přála narodit se znova až za 200 let, anebo ještě později, neboť nevím, bude-li do té doby takový svět, v jakém bych já chtěla žít s rozkoší. Tak by mě zajímalo s veškerou znalostí vlastně toho, kde ona žila, jaká byla a jak ten život mohl vypadat, jestli by se jí teď žilo dobře. No, tak myslím si, že z určitých věcí by byla asi nadšená. Asi by byla jako třeba překvapená. No zkrátka, že ženy můžou žít svobodně, nemusí se vdávat, můžou vydělávat, můžou učit, můžou cokoliv, co chtějí. Na druhou stranu v něčem, v tom konvenčním přístupu k životu a k ženám se toho moc nezměnilo. Já jsem se tedy, jak jsem čekala, dívala na Facebook, co píšou různý lidi za komentáře k Boženě a vlastně v něčem se to nezměnilo. Prostě po shlédnutí první do dílu, tak lidi nejvíc šokuje, že měla sex a že byla nevěrná manželovi a píšou komentáře typu, to mám teda teďka dětem říct, že se učí ve škole o týku. A vlastně to jim máme číst jako díla týhle týk. A mně to přijde vlastně v něčem strašně směšný, že pořád jako žena, ať dosáhne čehokoliv v dnešní době, tak pokud prostě žije svobodně nebo podle svýho, tak zkrátka dostane tohle razítko, jako, ale to si myslím, že se jako nezměnilo, ale určitě je víc třeba pozitiv, který pro ní by byly podstatný a který by jí asi fascinovaly. No a já musím říct, že jsem viděl první tři díly té minisérie, jeden s vámi tedy, a vlastně jsem se nejvíc chtěl zeptat, jestli by se s ní dobře žilo. No, myslím si, že to bezesporu byla silná osobnost. A s takovými silnými osobnostmi se zpravidla těžko žije. A taky se těžko žije s lidma, který ví, co chtějí, nebo to možná nevědí dobře, ale jdou po něčem. Prostě zkrátka jdou. To nedostanou. No a třeba nevědí co a o to je to těžší s nima žít. A já si myslím, že to určitě s ní nebylo snadný. Byla prostě, nevím, energická, nespoutatelná taková prostě. Jako nechtěla se řídit tím, co jí někdo řekl, že má dělat a to je prostě složitý. Byla svobodná v mysli svojí a to je těžký, ne? No. Hezky říkala Anička v nějakém rozhovoru, co mi nikdy nedošlo, jako jenom tak, jako to vyjádřit takhle, že se ona sama hodně prožívala a to je myslím, pravda.